Tak a teď už jdeme do tuhýho a jdeme si postavit svoji vlastní stránku, na který si poskládáme naši první část, například podnikatelské šablony, takže jdeme na to. Tady po té levé stránce vidíte, že tady máte privátní stránky, všechno, co je pod tím, jsou vaše osobní stránky a jednoduše, jak můžete vytvořit novou stránku. Buď to tady kliknete vedle toho názvu vašeho účtu na Create a New Page, a nebo u toho Private dáte plusko, je to úplně jedno, jo? Tak můžeme třeba vytvořit takhle. Vidíte, že tady je New Page, vlastně je to nová stránka, kterou si vytvoříte a hned vám skočila na tu vaši privátní stránku, takže my když si pojmenujeme například moje podnikání, tak vidíte i po levé stránce, že se vám to tady vlastně přepsalo. A co vy všechno na té stránce můžete dělat, a to, že například můžete přidat nějakou ikonku, buď to s emoji, nebo tady jsou jejich ikony, případně si můžete i nahrát. Stačí napsat do Google, Notion a Icons a tam vám toho vyskočí opravdu mraky, takže cokoliv si potom můžete nahrát semka a můžete si to znázornit jakoby svou ikonkou, takže tady si dáme třeba tohle, je to úplně jedno, můžete si přidat cover, což je vlastně takový ten náhledový obrázek, který vy uvidíte, já si dám nějaký, který mě nebude rušit, takže třeba takovou béžovou, každopádně můžete si tam nahrát svoji. Všechno ve free verzi můžete nahrávat pouze do 5 MB, případně tady je jejich Unplush, což je vlastně galerie obrázků, kterou vy si po zadání anglického samozřejmě názvu vám tam vyjedou nějaký nabídky, takže případně pokud byste nechtěli tady ten cover, dáte remove a ono vám to zase zmizne. Co ještě můžete s tou stránkou dělat? Tady je, že ji můžete sdílet, pokud budete chtít sdílet s nějakým svým kolegou, stačí semka napsat jeho e-mail, dát invite a vyskočí vám tady vlastně tabulka, kde bude jedno políčko skip a druhé asi OK, teď nevím. Každopádně, když kliknete na skip, tak to znamená, že ho přivítáte na tu svoji stránku jako hosta, což je dost důležitý, protože vy v rámci své free verze máte vstup do vašeho workspace pouze pro 10 hostů. Pokud byste to s kým nedali a dali OK, to znamená, že byste z toho člověka stal member neboli člen a za toho člena už musíte platit. Dá se to sdílet, dají se stránky zviditelnit, když se dáte publish, kliknete na publish, tak tím pádem vy už vlastně tady tu stránku můžete sdílet s ostatními. Pokud je to duplicate as a template, tak to znamená, že jakýkoliv člověk, kterému pošlete tento odkaz, tady tenhle, co je vlastně napsaný, tak tady si ho skopírujte. Pokud mu pošlete tento odkaz, tak on si tu stránku může duplikovat a může si na té stránce už dělat cokoliv, už bude v tom jeho workspace a on si tam může už s čímkoliv pracovat. Můžete si to určit jako favorite stránku, která se vám zobrazí potom tady nahoře. A taky, co můžete, tak si změnit písmo, velikost písma a tak dále. To už si tady všechno projdete, není to nic, co byste nepochopili. No a my, když už jdeme tvořit tu stránku Moje podnikání, tak začneme tím, z čeho se to naše podnikání skládá a já bych vytvořila několik stránek, kam si už můžeme psát ty poznámky k těm určitým konkrétním věcem. Takže vytvoříme si to tak, že dáme lomítko a napíšeme page a vytvoříme novou stránku. Tím pádem nám vznikne podstránka téhleté stránky Moje podnikání, takže už možná chápete, jak ten Notion vlastně vypadá. Vám se tady bude pořád ukazovat jenom ta jedna stránka, ale pod ní už uvidíte tu další, takže tady si dáme například marketing. Jo? A vrátíme se tady v tom menu nahoře, zpátky na Moje podnikání a už vidíte, že tady se vám objevila ta stránka marketing. Když si vytvoříme další, zase dáme page a vytvoříme si například účetnictví. Každopádně teď si tvoříme takový hlavní dashboard a já, když si dám tady vpravo ty 3 tečky a dám si full width, tak to znamená, že se mi ta stránka roztáhne a já s ní můžu volně pracovat. Tady už vidíte, jak se to vlastně všechno schovalo, že to najdete všechno pod tou jednou stránkou, jo, ale my teďka vlastně cokoliv, co vidíte na levé straně, jsou ty uložené stránky a na pravé straně se vám to všechno zobrazuje. My si tady na tom hlavním dashboardu teď můžeme vytvořit úplně cokoliv, co nás napadne. Můžeme potom to, co uložíme dovnitř do těchto stránek, si vytáhnout na ten hlavní dashboard. Takže ten hlavní dashboard se většinou dokončuje až úplně jakoby poslední. Tak my teďka půjdeme například do stránky marketing a vytvoříme si tam například obsahový plánovač. A můžeme to udělat několika způsoby a začneme úplně tím nejjednodušším. Takže my si tady napíšeme například, dáme si lomítko H2,
což vlastně si dávám nadpis, enter a napíšu si obsahový plánovač. Tady vidím, že se mi to zase píše do středu, ale já mám radši, když mám tu stránku roztaženou, abych měla víc místa na to, kde můžu tvořit, protože takhle se vám to jinak zužuje pouze na ten střed. Takže já si dám obsahový plánovač a tady úplně jednoduše si můžu vytvořit tabulku. Dáme si zase lomítko, dáme table a vytvoříme jednoduchou tabulku a my ji můžeme třeba každý týden duplikovat. Opravdu já chci ukázat tu nejjednodušší způsob, jak můžete v tom Notionu cokoliv vytvořit. A pro vás jako nováčky je tvorba s těmi základními bloky naprosto zásadní. No a my si tady můžeme vytvořit například den týdnu, název příspěvku. Vždycky, když je tam těch 6 teček, tak si můžeme s tím libovolně posouvat. Ale také nám to tady ukazuje options a my si vlastně můžeme zabarvit tu horní a boční část. No a my, když si dáme tady třeba den v týdnu, když mám něco navíc, jednoduše smažu, no a tady si to můžu roztáhnout. Tady si můžu napsat název příspěvku, abyste věděli, tak vy, když píšete ten text, tak se vám vlastně ta tabulka zvětšuje. A když dám sdíleno, tak jednoduše si tady můžu dát třeba smajlíka. A vy, když to takhle vlastně celé napíšete, tak vám ještě ukážu jedno takový veliký kouzlo. Na to potom navážu, až budu mluvit o databázích, ale zrovna u tabulky vy můžete udělat takový kouzlo a to, že kliknete na těch 6 teček a dáte Turn into Database. A vám se ta tabulka promění v databázi. Takhle vypadá základní databáze v náhledu tabulka. Já to budu ještě potom vysvětlovat za chviličku dál, ale vy, pokud tvoříte tabulku a potom si ji chcete přidat, aby byla interaktivní, aby byla líp zautomatizovaná, aby se vám opravdu s tím líp pracovalo potom v rámci celého Notionu, protože vy si ty data dokážete zobrazovat díky těm databázím na více místech, tak vám chci ukázat tady tohleto kouzlo, které jde opravdu pouze u toho bloku table nebo tabulka. Takže můžete si ji přeměnit na databázi, tady když dáte název té databáze, například obsahový plánovač, tak budete mít pojmenovanou a už se vám bude zobrazovat jako obsahový plánovač databáze v rámci marketingové stránky, takže je to skvělý, ale co vy můžete udělat i naopak je, že můžete zase vrátit zpátky na jednoduchou tabulku. Každopádně my máme vytvořený obsahový plánovač a už asi chápete, jak jednoduchý je v tom vytvořit cokoliv dalšího, takže stačí si opravdu vyzkoušet ty základní bloky, kde vlastně vy můžete si vytvořit odrážky, psat si, tady dáme H2, jo? Tady bude třeba sekce pro poznámky a můžete si psat poznámky. Teď vám ukážu další kouzlo, když kliknete na Alt a kliknete na cokoliv, co chcete zduplikovat za těch 6 teček, tak a potom pustíte, tak se vám to vytvoří znova a vy nemusíte dělat znovu vlastně například, teďka bych musela dělat znovu H2 nadpis, ale takhle jsem si to zduplikovala jednoduše klávesovou zkratkou a tady si dám třeba úkoly a dám si tudučko a budu si tady rovnou psat úkol. Vy s těmi sloupečky můžete i šachovat, můžete si je posouvat, jde to jenom do nějaké vůle samozřejmě, ale těch sloupečků tam můžete mít, myslím, maximálně 5. Vy si to můžete takhle i skopírovat a zase, když kliknete na Alt v tuhleto chvíli, potom kliknete na těch 6 teček a přetáhnete to na kraj, tak vidíte, že jste si vytvořili další sloupeček a můžete si tam opět vytvořit nějakou další část, co se vás bude hodit. Protože samozřejmě děláme i věci, které nejsou odatované a případně, nebo to tady můžete mít třeba úkoly na každý den, jo, a dělat si ty checkboxy, můžete si vždycky skopírovat a vždycky se každý den prostě odčeknout, že jste všechno splnili v rámci třeba přípravy toho příspěvku. Takže tohle by byla stránka, máme vytvořenou naší první marketingovou stránku, když jdeme zpátky, tak na vás už bude, abyste si vytvořili další stránky, co se týče třeba cílů, plánů, prodeje, kampaní, účetnictví. Když jdeme teda ještě do těch cílů a plánů, tak si tady můžete vytvořit H2, dám si tady cíle, a můžu si zase vytvořit tabulku, tady si dám měsíc, tady si dám cíl. Takže tak, vidíte, jak je to jednoduchý, můžete si tady zase dát třeba splněno a pokud to bude třeba nesplněný, tak si tady dáte křížek.
napsat si, jakou strategii použijete, pokud chcete splnit ten váš jeden měsíční cíl. Takže to hodně jednoduchý, opravdu další jednoduchá věc, jak si můžete například psát úkoly nebo priorita týdne. Když si dáte takhle 3 pomlčky, tak vám vlastně vznikne tady tohleto odtržítko, priorita týdne, tady si můžete dát tudučko a můžete si tady napsat, jakou prioritu týdně chcete splnit. Teď si můžeme vytvořit úkoly na týden. Já to mám třeba tady teďka vytvořené v rámci textu, ale kdybych to chtěla zvětšit, dám si třeba heading 3, tak se mi to přemění a můžu si to klidně takhle hezky jako nějak zabarvit. Případně i ten text si můžu dát třeba růžovej. Jo? Takže takhle si to hezky můžete změnit a úkoly na týden. Napíšu si třeba pondělí a tady si dám to do. A když si to zase takhle předělám. Tak a vidíte, že to tady je takový naňahňaný, takže já teďka si změním, zase zvětším tu obrazovku. Najednou tady mám spoustu místa. Takže tohle je opravdu velmi jednoduchý způsob. Tak, tím pádem máme obsahový plánovač marketingu, úplně jednoduchý z tabulky vytvořený a potom máme vlastně vytvořený tady cíle a plány úplně jednoduše, tak abyste pochopili, jak se s tím dá opravdu pracovat. A teď se pojďme podívat na to, jak se dá tvořit s databázemi a jaká kouzla dokážou.